jelikož ten včera psali, že to bylo takový nekvalitní obraz, jsem chtěl vysvětlit, že v tomhle výjimečně nejedu. A teď běžím na svícení na sebe, na jeho stat, ale můžu říct jednu věc, že zase není vidět na tom sklonku ten videomapping, protože prostě tady tma je. A ty, co mi nevěří, že tu tma je, tak já se teď vezmu se stativem. Dívej se. Tamhle je náves, jo? Takže potom vycházelo to, jak jste psali, že ten telefon to nezvládá. No, ten telefon to úplně nezvládá, ale já jsem si dneska vzal na pomoc tu pomocnici, aby to možná zvládnout outdoorovka mohla. Já jsem začal točit zásah na ten telefon a ne na tu outdoorovku. Já jsem to měl třeba jistit ten záběr znova. No. Opakovat to nebudu, protože jsem si už vypojil mixážní pult a vypojil jsem si elektrickou hudbu. To zprávě už v tom jednom podání. Ale možná, že ještě natočím opravdu záběr, než jsem Mac, aby to bylo třeba pro vás příjemnější. No, protože je zima, tak se takhle vezmu a jdu. Los Zimos a zjistí, že toho tak jenom pravdu, jo, tak je to nový, ale vole, ten stromek je hodně modrý, protože dřív jiný světlíka se nedali sehnat, máme leta, tak je prostě modrý, jo, a tu stromku skránět jiný světlo, zase se mi tak úplně nechce a hlavně mi to narušilo ten videomapping toho. Přátelé, tak tohle je cesta na zahradě, jo, a to jsme na nás, že to je tmo jak někde, jak v řičce, jo, takže to je takhle. No a já jsem skoro všechno. Takže pro ty, co se vám to nelíbilo, tak bylo, jaký to bylo, no a co jste viděli, tak to už lepší natočím. Protože prostě tady je zima. Přátelé, je to na zima taky? Na zima, je tu tma. Je tady zatáčka, tady za stromem. Tak. Teda opravdu ti řeknu, to je hardcore. No a jinak vlastně stoušíme taky stromek nad náma. Jo, ty ho chceš vidět, viď? No počkej. Chci ti nebude vidět, hele, já ti ho ukážu. Jo? Tak mají taky stromek. Jo, takže... Přátelé, mějte se hezky. Takže přátelé, já jdu domů. Mějte se hezky. Ahoj, Lukáš. Čau.